Velmi složitá situace je pro nás tehdy, pokud si lidé, když vlastně najdou takové mládě, jako je třeba tahle poštolka, tak to mládě si nechají třeba 14 dní doma, starají se o tom, hrají se s tím. Potom ten pták nebo ty třeba jiné zvířata, když k nám přijdou, tak jsou vlastně velmi ochočená, do té přírody se vrací velmi těžko. Proto vlastně potom zůstávají ty jedinci třeba u nás ve stanici již na pořád. Máme tady jak adoptivní rodiče, to znamená, že ty lidé se adoptují zvíře, mají ho u nás ve stanici, mají vlastně cedulku, dostávají informace, co vlastně to zvíře, nevím, že třeba sneslo vajíčko, nebo že mají mláďata, vlastně ty informace dostávají přednostně, můžou se vlastně na něj vlastně dojet podívat, mají tady takovou lepší soukromou prohlídku přímo pro ně nachystanou. A to nám vlastně pomáhá velmi, protože tady ty příspěvky vlastně my využíváme na nákup zejména krmení pro zvířata. A pak nám vlastně lidi pomáhají tím, že k nám vlastně jezdí na prohlídky do stanice, na vlastně každý den je komentovaná prohlídka. A díky tomu tam nás pomáhá, jak finančně nám to pomáhá, tak nám to pomáhá i tím, že ty lidé se dozvědí spoustu informací, jak právě zacházet s těmi zvířaty, pokud je naleznou, a následně budou chytřejší, když takový živočicha, který pomoc potřebuje, naleznou.